Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Máme tady dneska speciál klasicky s údernou dvojicí Vilko a Práža. Ahoj, Vilko. Ahoj. No a dneska máme speciální podcast, protože se budeme podívat na ratingy hráčů ve FIFA 23. Nemáme úplně nějaký jasný koncept, spíš projedeme nějaký ratingy a klidně, kdybyste chtěli druhý díl, tak nám napište do komentářů, který hráče bychom měli zhodnotit a na který věci bychom se třeba měli zaměřit. To si sa nemal protože protože všetci povedia, reakci reakci na ratingy uh, Maguire, Lingarda, Dybalu a podobně. Hm? <laughs> no tak, není problém, není problém. Není problém, OK. Že tak uděláme druhou, druhou část, protože teď je to taky, že hele, vyšla prostě nová FIFA, takže chceme se na to, chceme se na to jakoby podívat. Velko, co říkáš na to, že nejvíce hodnocený, nebo jako nej, nejlíp hodnocený, ale 91, což je nejvíc ve hře, tak má vlastně Benzema, Lewandowski, Mbappé, De Bruyne a Messi. Mm -hmm, je to petice hráčů. Pět hráčů mají stejně. Tak já osobně, víš, na tyto ratingy pozerám skoro takto, že akum mali minulou sezónu a že podle toho by mali mít ten rating, a když vím, že FIFA tak úplně nefunguje, že tam jednoducho ten hráč nedokáže asi udělat downgrade nějakých 10 bodů. Hej, v průběhu jedného ne, roka. Ani, ani, velký, ani veľký upgrade se tam nedělá. Ani, ani že, jo. že, Čiže, hej, podle toho, ako na to pozerám, či se na to pozerám očami FIFI alebo očami nějakého futbalového fanoušika, a se na to pozerám očami futbalového fanoušika, tak jednoznačně Karim Benzema musí být na prvom mieste, ak se bavíme celkovo nejlepším futbalistovi, to je jednoducho výťaz hmm. víťaz zlaté lopty. Takže no, ta... měl minul, minul, minulý rok měl 89, no? No to je, to je jakože na mě velmi dobré číslo, už je tá minulá sezóna. teraz jednoznačně je najlepší futbalista ano, že je prvý v tomto zoznáme, keď mají všetci rovnako, za to dává zmysel. Lewandowski, 91, tiež prostě, kol... já ja vždycky tvrdím, že Lewandowski je posledné dva roky najlepší futbalista na světě. Hoci tam nevyhral ani raz zlatou loptu, raz hmm. kvůli covidu a raz kvůli messimu. <laughs> tak za mě stále Lewandowski posledné dva roky Najlepší futbalista, čiže dává zmysel, že má rovnaký odnokení jako Karim Benzema. Kylian Bape 91. Máš s tím problém? Já ne. Vůbec, vůbec má Bape raketák. Bape raketák, raketák víme. Teraz je, je proti němu obrovská kampaň, <laughs> ale jakože brutálna. Ale radšej nebudem rozprávat, protože bychom se mohl dostat do problému. Pozdravujeme Joseho Muriňa. Prefer not to talk. Je to tak. Uh, Kevin De Bruyne. Nevím, či je čtvrtý nejlepší futbalista na světě, ale určitě je nejlepší záložník na světě. Tak ona, ta FIFA, je hodně dělána tím, že ty ratingy jsou tam jako dlouhodobě, víš, že dlouhodobě si ty hráči drží plus minus podobný prostě ratingy. No. Mm -hmm. Ale nevím, dejme tomu, že potom máš tam ještě hráče jakoby dál, ale jedna věc, co mě třeba zaujala, když si podíváme potom na ty na ty ratingy, co se týče jako jednotlivý, tak třeba Messi šel o dva dolu, šel z 93 na 91. Mm. Což mi ale stejně přijde úplná raketa 91, jakože, nebo kolik, jaký hodnocení bys dal ty Mesimu? Jakože po minulé sezóně. No, tak prostě v tý, tenhle rok. 89. No, jako určitě bys ho nedal na stejnou úroveň, jako, nie. nevím, prostě Levu, Benzemu a tak. Určitě ne, protože víme, prvý, prvý rok mal Messi, jaký mal, nebudeme si mm -hmm. klamat. Následně nachytal góly, nachytal nějaké Ačka, ale jednoducho fakt já ja to neberem za Fifi, FIFA, z kdyžka to beriem jednoducho v minulé sezóně nebol Messi na rovnakej úrovni jako Lewandowski a Benzema a možno tam, mm -hmm. ne, a možno tam nebol nikto z těchto hráčov protože víme, mm -hmm. že aj Kevin jednoducho prvá polovica sezóny než byla úplně zlá, ale jednoducho fakt Benzema, leva išli bomby celý rok A za já pred... no. ja si myslím že by mohli být odděleni od zvyšku mm -hmm. že by to prostě mohl být Benzema, Lewandowski, kludi nech majú rovnako nemám s tím problém, fakt byli obidvaja vynikající. Mm -hmm. Následně by mohl jít právě, dajme tomu, ten Bape s tím De Bruyne a potom Messi ešte o ten jeden bod oddělený. Protože fakt Messi, yeah. vím, na konci sa vyšvihol, ale jednoducho, pozerám sa na to z čistého futbalového hľadiska a jednoducho přijde mi to hrozně veľa, aj na úkor toho, že dole, jak sa pozrieme, máme Mo Salaha, mm -hmm. má míň ještě. Jo, má ešte míň, já ja vím, že Salah jednoducho mal tam ten druhou polovicu nějakou slabšiu, ale keď si to porovnáme, že aký mal úvod té minulé sezóny, do toho februára, a šel bomby, on dával neuveriteľné množstvo gólov, bol aj tak najlepším strelcom Premier League, mal tam, myslím, že je nejvíc asistencí, to už si som jistý, mm. ale myslím, že vyhral obidve a jednoducho je horší ako Messi. Já ja chápem ty mm. FIFA pravidla a tedy a teď, ale za mě Salah... A zároveň Salah není někdo, komu se to daří rok, že on pravidelně tak. No tak Salach už pek roko dává bomby, hej, čiže já, to, to, je další ďal, věc, je to trochu také jakože vtipné, že Salach je na této FIFA jakože horší jako Messi, hej. Hmm. A já ja vím, že uráža možná některých fanoušků FIFA, já se na to fakt nepozerám skrz všetky tie, tie komerčné věci, že musí mať Messi veľa bodov, že by šel do linky a, a vieš, také ty FIFA věci, já se na to fakt takto nepozerám, možná mi hráča hmm. FIFA, hmm. Čisto futbolové, tieto, bravím, Benzema Lewandowski 91 je pro mě v pohodě, ale věc by tomu svečalo, ak by možná mali 92 a byli by oddělený od zvýšku světa. Protože v minulé sezóně byli oba jednoducho hmm, hmm, Souhlas, souhlas, no. Hele a co Messi a brání 34? <laughs> Kde má brání 34? Je to asi, jako Ronaldo má stejně, má taky 34. Jo. Potom další, kdo je nejblíž, tak má 37 Neymar. Mm -hmm. Ale víš, když se podívám třeba, tak Son má 42, ale jako víš, že Son docela je makáč jako a víš a má jenom prostě o 8, 8 víc než Messi a Messi prostě je, je fakt víš, co to je fakt týpek, co ten ti neudělá pohyb do zádu nikdy, jo. nikdy. To je jako hele, Roncek je kritizovaný za to, že neběhá a tak dále v Premier League nebo novinářem jako v Anglii, ale jako Roncek je no mé Ramirez proti Messi že jo. Tak to je určitě ano. Jako, já, kámo, si, nebo takhle, to si nedovedu představit, že by právě Messi byl v takovémhle systému. Mm -hmm. e, tak to hraješ úplně fakt jako bez toho hráče, co se týče směrem do zádu, že on jako neběhá vůbec. Jo, to je pravda, no. Jako, kolik bys mu dal bránění, Messi? Kámo, kámo, tak jakože úplně hráli, jak to je, jakože Ťažko najít hráče, který, který horše brání z těch ofenzivních jako Messi. Jako, šan, To nemá, šan nemá šanci najít, nemá šanci, On to má úplně v píče, on, on prostě chodí. Jo? Bez míče jakoby. Pozerám to, jako tu má. Uh, ty čísla, nějaké ty obranné, aby jsme našli. Ty, hej, už může být prdel. Uh, <laughs> Agresivita 44, Leoš. No. Kámo, zachytávání v 40. <laughs> že v že nezachytil Kámo, defenzivní přehled 20. <laughs> no, tak to je jako. Přehle, Skluz 24. Vytrvalost <laughs> 70. <laughs> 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 jako, tak tu vytrvalost asi mu musí dát, kvůli tomu, aby se s ním v té Jo, dalo, dalo hrát dalo sila 68. hm Hmm. Jako, mě, jako spíš tam je vtipný to zachy, zachytávání přihrávek. Jo, zachytávání přihrávek úplně. Já, by, já bych chtěl vidět se střih všech zachytávání přihrávek, <laughs> že za zase 21, 22, to je ani jedna. To nebude žádná zachycená přihrávka. Káva, veště, veště prdel, že jednoducho Benze má zachytávání přihrávek 39? Fakt? Jo? Jakože má 39 zachytávání přihrávek. Ano, přihrávky. ještě, ještě má menší zachytávání přihrávek, jako právě. Uh... <laughs> Tak to je úplný skandál. Ako právě. práve Benzema 39 Messi má kolko som 40. 40, no? Takže Messi je prostě má lepší zachytávání přihrávek, no. mě možno zaujímalo. Neviem, či Gabriel Jesus je v prvé 40 ale Gabriel Ale Gabriel Jesus je známý tým, že jednoducho výborně těňuje protivníkov, ano a a všetky tyto věci, tak možno by zaujímalo, že kolko by mal Gabriel Jesus zachytávanie přihrávek na FIFA. Kamo, nekoukej se, a typni si, kolik má Ronaldo zachytávání přihrávek? Takže má méně. 25. 29. Ah! si, že má méně jak Messi. To je v jakýmkoliv světě. Je absolutně nereálný, aby měl Ronaldo horší bránění než Messi. Nikdo na světě v historii fotbalu neměl horší bránění než Messi. To i ten borec, co nikdy nehrál fotbal, tak bránil líp, jako tak To je úplně, že... Defenzivní přelet 24, no, jakože... A víš, a vytrvalost má Ronaldo 76. Mm -hmm. Kolik máme si sílu? Messi sílu? Messi má sílu 68. No, Ronaldo má 77, tak to má o něco víc, no, ale furt ty vole, když se... Kámo, Messi 68, uh, Benzema má sílu 82. Tak jak si porovnáme Benzemu sílu... Benzema a... No. A víš, a Roncek, jak může mít Ronaldo 77 sílu, kámo? Kol, počkej, schválně, kolko má, kolko má Roncek, že výskok? Je to něco výskok? Má 95, to má o, být, Tak to je, to je nádhera. To je jako jo, ale kámo, tady vidíš úplně ten nesmysl, jak Ronaldo může mít 29 zachytávání při hráve. To je absolutníž, nebo já neříkám, že on je dobrý při bránění, ale v porovnání prostě s Leošem, který má 40, to jako tady se dělá z toho, že už brání, nebo co? Však jako, já neříkám, že Roncek je nějaký extra defenzivní útočník, jo? Mm. Ale jakoby kámo, on jako ranec najdeš, ty bys si chtěl udělat sestry Ronaldo bránění za minulou sezonu, tak jsi schopný tam nachytat jako spoustu skluzů, spoustu vyhraných soubojů směrem dozadu. Že to já si pamatuju, kámo, jako jenom takhle z hlavy, mě tam vyskočí spoustu soubojů, kdy, když se jako vrátil do toho soupeře nebo něco takového. Jo. Koumme se on, najdeš nic. No, ale už to bylo velmi náročné. No. To je pravda. Sta tak, já sa snažím jako... pozdět, že jaké má porovnání Leoš defendivné statistiky v porovnaní s ofendivnými záložníkmi a skrýdelníkmi. Tak jako ten Ronaldo si myslím, že je jako dobrý příklad. No. Ale kámo, co tady třeba? <laughs> kámo! Úspěšnost <laughs> pressingu. Messi, hej? Uh, za minulou sezonu v Ligue 1. No. Percentil jedna. To znamená, že 99% hráčů bylo prostě lepších. Uh -huh. On má 2,05 pressingu na 90 minut. To je vlastně nejhorší, poměrně všetkých ofenzivních záložníků a krídelníků. Najlepší v tomto uh -huh. směru je Paketa, 7,87. Messi uh -huh. je prostě v tomto nejhorší. Pozvě... Celý lík ván. Ne, to je z celého, to je myslím top 5 lík. Aha, okay. a tak jako on to není takový šok, že jo zase. No kámo, teď na to podívej. jakože No to je jedno, tak já jsem si říkal, že když to bylo paketa, tak je to možná v League One, ale to je jedno, stejně jako tam nikdo nebude. Ale kámo, teď jo, Harry Kane, jako docela za mě dobrý defenzivní útočník, ne? Jo? jo, tak firmy je lepší, ale jo. No, a kolik si myslíš, že má zachytávání <laughs> přihrávek Harry Kane? 32. 44. Takže má jenom o 4 víc, jak Messi. <laughs> to je, to je úplný skandál. Úplný skandál, ale. Kámo, je sranda? Uh, Messi zachytěné prihrávky uh, 3,39 na 90 minut, percentil 3, horší v tomto smere je iba Konrad de la Fuente, který má 0,69. Hey, Messi suverénně jakože percentil 3. A když se na obrané sklzy a zachytěné prihrávky na 90 minut, tam má percentil uh, 0,92 albo 0,92 ich zachytí, percentil mm. 2, horší je iba <laughs> Takže Messi, keď sa pozriete, počet pressingov za 90 minut. Messi, percentil 3. <laughs> Zachytené prihrávky, Messi, percentil 3. Zblokované prihrávky, Messi, percentil 4. Bloky, percentil 4. Uh, Kolik koľko urobil sklzov? Percentil 4. <laughs> Víš, akože všetkých no, štatistikách Messi je úplný akože, úspešnosť presingu. 22%, percentil 5. <laughs> Jakože no. <laughs> úplně, to jsou, to jsou strašné bomby, kámo. zachytěné plyhrávky. 0,5 na 90 minut. Takže pol za zápas chytíme. <laughs> to je. <t> <laughs> Leoš. To Defenzivní útočník. Kam ono tady nejde asi vyhledávat v tomhle ty vole? Jako se snažím najít na té stránce. Já chci najít firmín víš, kolik má ten defenzivní ten? Jo, tam píše, tam jsou nějaké další strany, ale nefungují. Jo, jsou, ale já nevím, tak Firmino má hodnocení 83. Tak to, já, ho, já ho najdu. Já schválně najdu firmy nějaká mojo. Jo, ty byla hrozná prdel. Jo, tady už je 82, tak to musím vejš. Hmm. Tak 82. Já si rozkliknem Neymara. Ten stat, že faleš, 88, no, tak Neymar je hodně falošný. Ha. No, kámo, Jesus, jo? Jo? Tak to mě poser. Víš, kolik má Jesus zachytávání přehraven? No? Tak to, tak, tak, no, koukej, nebo říkej. Mm, 23? 32. <laughs> 32. To je méně jako Neymar. Chce někdo říct, že Jesus brání hůř jak Messi. <laughs> Viděl někdo, kdo tohle vymýšlel, ty val Jesuse na hřišti v životě? Že je Jesus brání hůř jak Messi. Ček za mě Messi by měl mít to zachytávání přihrávek 2, <laughs> defenzivní přehled 4 a skluz 1. Ale to je úplně jako, že... Kámo Neymar zachytávání přihrávek 37. No, takže to je prostě jakože... že Neymar samozřejmě není žádný dříč, jo, ale... Kámo, a já ty schválně vyhledávám... A defen přihráči. defenzivní přehled Neymar 35. Kolko má Jezus? to nevím, kam ho, už jsem jsi z já toho vyjel? Já, já hledám toho firmína tady, to bude větší prdel. Že to je asi nejlepší defenzivní útočník, nebo tak jako že... No, prostě borec, tam dokáže zachytávat přihrávky, presovat a tyto věci. Tady firmíno. OK, tak ten má jakože má 58. No, tak ale... aspoň to. Aspoň jakože jo, ale furt to není jako takovej úlet. Ale 58 už je dost na ofenzivního hráče, to už je fakt hodně. Mm -hmm, jo, tak na ofenzivního určitě ano. Zase. A na to, že je to jeho největší přednost, tak to dost tak moc není. Ako to jo, ale Ako, na útočníka to je asi fajn. Na druhou stranu, když má víš zakončení, zakončení má kolik tady? Má 76 zakončení jenom. Mm -hmm. To je dost málo. No tak na útočníka určitě no. Hmm, takže nevím, možná by to zachycení nějaký mohl mít větší. No. no ale prostě v porovnání s tím je to jistá. A... To je masakr, A podle tam najdeme ještě nějaký takovýhle jako zajímavý věci. Mm, určitě ano. Jako abych spíš než hodnotil rating, abych se spíš podíval na takovýhle ty... Jako Kurtová je nejlepší golman tady. A to je zaslužené. stejně ne. jako Neuer. Z mají oba 90. Jo, ale tak je jako, že prvý, no, napísaný, tak bereme, že je prvý. Mm -hmm. Chytání 89, výkopí 75, reflexy 90. Kámo, to by mohla, možná mohla být prdel, vole, jak je on na tom, co se týče... Jo, výkopy má 75, no. Tak to on tady má. Kámo, Donaru má hra nohama, to se jdu podívat. <laughs> Kolik bude mít. to Neuer má uh, výkopy 91, čo je o, ja, to o 16 více jako Kurtova, čo dává zmysel. Yes. A, a ten, no, Donaru má, má 79, takže taky tady má na piču výkopy. Kámo, na máš vyhledávání hráčů, vy si to porovnat? Já ja už tak porovnávám takto. Že dal jsem si Kurtovu porovnat s... Uh, Donarumom. Jo, tady porovno, to to vidím. Tak kámo, koho bychom mohli jakhle porovnat? Jaký hráč ještě? Kde je taková naše legenda? Donaruma má lepší výkopy jako Kurtova. A podle mě jsou oba v tomhle, takže to asi... Jo, a tak Donaruma hokejka, víš zase. No, to no, je pravda. <laughs> tak také, také nějaké extrémy podávajme, víš, také, že já nevím. Uh prostě extrémy nějaké, že jako že malý Messi, Firmino, Jesus, to je prdel. Jako úlet, no. Ačka, já se tady jdu rozkliknout, co, co ještě, pojďme něco s tím Ronckem, co tady má ještě Roncek. Pojďme Ronska. Tak Roncek má rychlost sprintu 83. Mm -hmm. Tak viac mu asi už nemohli dát zase, no. Mm. Otvor Maguire. Ty vole, Maguire bude jízda. A pak už akorát, no to nevadí, tak akorát neuděláme druhou tu, no. no. 48, tak to je nádhera. No, to je. <laughs> Ale počkej, to od toho Megawera bychom se mohli něco tam třeba bude mít takový čarovného. Megawer, čarovné. No. 68, dribling 67, Finty 2. Finty <laughs> 2. Kámo, útočná činnost, Maguire vysoká, obrana střední. <laughs> <laughs> to je nějaké bránkářské věci. Kámo, Maguire má obrana 80. Mm. Jo. Pojďme, pojďme si projet nějaký obránce. To je takový, že. Hmm. Já si dám Lindalofa. Kámo, Lindelov, fyzická síla 76, Megwire 84. <laughs> no, jako Lindelov měl fyzickou sílu 10. <laughs> Lindelov má lepší přihrávky jako Megwire. To dává smysl. Větší vytrvalost. Kámo. No, tak to není ne, ne, nic, nic, No ale jako teoreticky, víš, typni si kolik, jakože má přihrávky Gabriel z Arzenálu kolik Maguire? Mm, Maguire jsem zrušil, tak Maguire má něco okolo 80, jak se nemýlím, co tak jsem pozeral, ne? Ne, přihrávky 68. OK, a Gabriel? No, typní. 50? 60. Mhm. Mm Takže prostě Gabriel má horší přihrávky, jak Maguire. Však Maguire nahrál jenom do, do Dechejovi nebo do autu. <laughs> a z dlhé nákopy má celkom dobré ty přihrávky někdy. No. Či? Má, ale má. Hmm. Dajme si závodnictvo Sady a Maného, to by mohlo být opět porovnání fajn s Messim. Co Maného? Uh, akože či je závodník Mané v tejto hre. Kámo, Mané ale je hrozně dobrý, myslím, že za ní hrozně dobře hraje. No má agresivitu no. 75, zachytávanie zachytávání předhávok 35. <laughs> Defenzivní prehleb. 35? Jo, Mané. Takže je zase horší jak Messi. Jo, Kámo, to je úlet. Já bych hrozně, jakože my tohle vždycky řešíme no, normálně v tom, že jo, by ve, jak se to jmenuje, jako v podcastech, že bychom hrozně vždycky chtěli slyšet v reálném fotbale, nebo bavit se s těma, s těma třeba lidma, proč toho hráče koupili. Mě by to fakt zajímalo, z jakého důvodu má mane 35 zachytávání přihlávek. Nebo 42 defenzivní přehled. Víš, jakože to je úlet. Jo? Že má, vče, jakože co ty lidi dovedlo k tomu, že, že byl horší než Messi v tomhle? Hmm, nevím. Nevím, asi nič. Hmm. To je mazec, no. Jinak, jinak ale Mané Salah jsou třeba moji nejoblíbenější asi hráči na FIFA. My se za ně hraje hrozně dobře. Já jsem třeba minulou, minulou FIFA jsem hrál ranec za Liverpool mm -hmm. a teďka v Ultimateu mám oba dva mám Maného se Salahem tam, že jo? hrozně dobře se mi zanělo. Našel jsem jeden dobrý aspekt. No, pojď. Uh, kontrola míče a jdeme no. najít zluka kula. <laughs> <laughs> tak to bude velká věc. Tak vec. to bude velká věc, pojďme to najít, že se to porovnává. Pojďme porovnávat. Kdo má taky že do, dobrú, dobrú, dobré zpracování? No, to nevím. Lukaku má 78, to je fakt málo, ale no. Tak Lewandowski by mohl mít, dajme tomu, celkom zpracovaně. Kane se jdu podívat. Kane asi můžeme porovnat, jo. No, Kane má 84, to není moc víc, no. Kane má 84? Aha. Čekaj. Jako, že, když si, si řekneš, že že Lukaku má 80, 78, Lewandowski má 89, kámo. Hmm ještě Benzema. Kámo, Lukaku, faleš, 78. <laughs> <laughs> kontrola míče! Lukaku 78. Kámo Benzema 91, že jo. To dává zmysel Jo, jako Benzema. Ale kámo, kontrola míče, 78, Lukaku. Ach, hrozně moc. Ty pičo hej. To je jako úletno. Vyrovnanost 82, mě teda přijde dost nevyrovnaný podle těch <laughs> A kdo ještě takový, jako Kámo, Kamo, leva mám větší fyzickou sílu jako Lukaku. Tak to dává smysl, ale kámo. Tak já vím, že Lukaku nie je jakože, dobrý směrem brání, bráně, ale víš, jako že. Nebo co to myslíš, fyzickou sílu si říkal? Jo, fyzická síla. No, tak to dává smysl, ne? Však Lukaku je brutálně fyzicky silný. No, ale má méně jako leva. Jo, má míň, jo. Jo, míň leva. What the Co? A rovnako jako Harry Kane kámo, jako jestli něco, tak je úplný hovado ten Luka. Ako dobré, že chr brání bráně nie, ale ty kokso, jako keď si to představím, že už beží na těba, tak ho neodstavíš Lukaku a je no, jasně, pojďme ještě ty útočníky z Premier kdo to kontrola míčem. Přemýšlím, kdo by tam ještě mohl být takový, že... Tak nějaký firmy nebude mít dobrou kontrolu míče. No jasný, Gabriel, te že, te... Gabriel, že, Gabriel Jesus by mohl mít celkom... Jesuse, no. Kane, kámo. Podle Kane je výborný příklad komplexného útočníka, kterému by měla chýba iba rychlost. No, to, tak to tak přesně je, no. Jakože tu kontrolu míče, ale tady má Lukaku všech Kane 83, Lukaku 75. <laughs> no. Ale jako má aspoň o těch 8, no, že jako nemá víc, že to není takový extrém. Jakože třeba Messi prostě byl lepší obránce než tyhle tej půlka útočníka. A Kane okay, musí mít na útočníka strašně dobré příhrávky. Okay, Vím, že to oni berou, jakože útočníkovi Kane má skoro nejlepší příhrávky. Možno spolu s Benzemem. Kolik má schovaný Benzema? A, no, přihrávky jsou asi někde nahoře, ne? Benzema má 83, rovnako jako Kane. A taky Haaland? kámo, vem si, že třeba Jesus má 74, že jo. Přihrávky? Hmm. má asi 68, nebo je 65. No, dokonce. To je zase taky jako extrém. Tak jako vem si, že Haaland má přidávky 65 a Lukaku 75. No. To jako Lukaku je nějaký virtuos, ne? Úplně, kámo. Tam dává rabony. Ne. Jasný. <laughs> jako 65 přihrávky je těžký přestřel u Haalanda, to je úplný, úplná... Pridu. Jo, to je úplný někopa to je jak kdyby prostě neuměl přihrát. No právě. Hmm, to je taky ještě útočník, který by měl mať dobré přihrávky. Firmino, Benzema, Kane, Leva. Ale že se velmi zlé možná až. To taky, že neprihrává. Hmm. Já mu nevím. Ale... Všichni přihrávají, že jo. <laughs> Mares ale myslím tím štýlom, akože nie je dobrý, akože prihrávač, že skôr je taky ten je klasická právě. deviatka. Aha. Mares je tak jakože solista, no a bude mi asi dobrou. Mm, no právě, hej, solista, solisto neberieme. To tam bol v Chelsea, ale to tam je v Chelsea. Chelsea máme útočníka, mm, Broje, ale tak to ten má celkový hodnocení 75, No právě, tak tam bude v píči, no. jako je tam Auba, no. Teraz je tam Auba. A ten má docela dobrou přirávku, že to má taky v Ultimateu. Kámo, teda jsem vybral brutálné jméno, jsem teda vybral na kontrolu statou. No. Ty vole, tak to jsem zvedavý. Pojďme na to. Koho? Koho? Anthony Martial. Ty pičo. Kámo, Anthony Martial rychl 83. Mm, to jako by klidně mohl mít i víc, že on je jako relativně rychlej. Prihrávky 72. o 3 méně jako Lukaku. Ty píčo. Obrana 35. Iba hmm. o štyri... Tak To je, to je možná jediný na světě, kde je horší, jak Messi. Kámo, iba ako? o 4 horší obrana jako Benzema. To je úlet. Však marsiál vůbec <coughs> neběhá. <coughs> to je jako. Říká, pojďme dole. Centrování, predvídaní, penalty, voleje, zakončování, poziční hra. Rychlost sprintu. Kdo? 82, Martial. Zrýchlenie 85, ty vole. Tak to je závodník. Hm? Krátké Krátke prihrávky. Sem všetký, tu není je také, ako že... Ako sa pleká mrštnosť? Cože? Mrštnosť. To je jako, jak se rychle pohybuješ. Jako, jako že rychle... rychle a... Uh, jo, jo, takový to měnění směru a tak, no. Mm -hmm. Kámo, ale cení Marcial. Defenzivní přehled 26. <laughs> no, kámo, ale víš co? Třeba teďka koukám, dávám si srovnání Antonyho z United. Mm -hmm a mám tady s ním ještě Maného a Dembeleho, ale spíš mi jde o to, že Kamo Antony má přihrávky 75. Má horší přihrávky než Lukaku. Antony má horší přihrávky než Lukaku. Když ten borec není schopný přijít jeden na jednoho sice Antony. Dribbling tady má 88. Což jako on dribluje, jako on na místě, ten Borec vůbec nechodí do driblingu. Má lepší jinak, jakože kontrola míče to, so, to sedí, to on má fakt dobrý. A dribling má 85, no to mě přijde jakože úlet. On má jako dobrou kontrolu míče, ale ten vůbec nedribuje. Mm -hmm. Vůbec ten borec jako od té doby, co přišel do něj, nikdo nepřešel. Ale má výbornou přihrávku. Že mě fakt přijde takový, že fakt tu přihrávku má výbornou a má horší přihrávku než Lukaku. Má 75. To je jako úplný skandál. Jo, to jo. Ozvádám si Bernardo, je... Silva. Bernardo, Bernardo, Bernardo Silva. Bernardo, Silvu. Ty vole, to by bylo zajímavé, že to je dříč jako prase. No právě, to právě, proto, proto jsem viděl, že dříč jako prase, že jako na tom bude kluk. No kámo, a Antony má taky obrana 39. To je hrozně málo, jakože on brání docela dobře, že jo. Jediný, co mu chybí, jak je prostě dribbling a ten má tady nejlepší. <laughs> <laughs> Bernardo Silva, pojďme na to. Zachytávání přihrávok 60. Defenzivní přehlad 59, zákrok v 171. 71, mm, Vytrvalost 93, síla 54. Agresivita 75, To je asi fajn. Jo, tento má, tento má. Zachytání 60 by mohlo být, no. Není tam nějaké Kamu... nasadení alebo něco také. Tak to je jako agresivita, že jo. Kámo, ale co ten, co Pajdybala? To je vole, Dybala, no tak. T... Ten tam bude mít střela z dálky 93. Speedrun sprintu 76. Ach, ty, ty kokos. Střela z dálky, ty píčo, 89. No, to jsem povedal? to je jasné, kámo. To je dýbala prostě. Kak. A vole je, by mohl hrát s pavárdem, ty vole. 88. Ale výborný předvídač. Jo, a 91 předvídání. <laughs> A taky falešný kluk, 89. Jo, divala falešný kluk. Jo, tak on tam je, on je známý tím driblingom, no. obranu hmm. hmm, má 40, no. Rody mrč, no 65. Ty vole, jak tam mení smer, ty vole, s tím kombajnom. Hele, pojďme si dát takovou uh... Pojď vybrat nějaký hráče a zkusíme typovat rating, kámo. OK. Nebo ty jak bychom tohle mohli udělat? To by bylo lepší, ty vole, to, protože my, když to teďka budeme hledat, tak uvidíme rating těch hráčů, že jo? Hele, pojďme to zavřít. Zavři to, jo? No. Jakože nezavírej tu stránku, ale ne nekoukej. Rozumím. A nech si tam jenom rozklikni si to porovnat. OK. No a pojďme si dávat hráče. Mm -hmm. A budeme typovat jejich rating. Ok. Jako není to, asi na kameře není vidět, že na to fakt nekoukáme, ale prostě... Tak jela, ale mám kameru tuto a počítač mám tuto. <laughs> já tak, jo, já nevím kde co, ale u mě to ani není vidět, že mám kompa, já ho mám prostě, teďka ho zvedám, jakože to je vidět. Mm -hmm. Ale, no tak po, pojď první. Já budu, dávám ruky, počkej, Ale ukážu... ratingy, iba ten overall rating, ale právě ty drž. blbosti? Já ukážu na kameru, že to tam nemám a teď dávám ruce pryč od toho. A pojď. No, co chceš ty? Okay. Tak já ratingy nevím, ale já, to... já FIFU jsem nehrál, tak já nemám shine. No, ale tak ty můžeš do toho porovnat hráče, můžeš, že jo. Ty si tam vybereš nějakého hráče, zaráš tam jeho jméno, on ti vyskočí jeho rating a mě se zeptáš, že jo. Já rozumím, já vím, že já absolutně nemám shine FIFA ratingy, lebo já jsem to jakože nehrál, víš, FIFA ještě, takže. No tak pojďme ty klidně, že si vybereš nějaký, jako ne celkový, ale že si tam nějaký vybereš. Vždyť u těch celkových plus minus asi. Ty asi no, něco věř, ne? No něco jo, ale ne úplně. U těch nejlepších vím, ale tam nevím. Mm, rozumím. Ale je pravda, že FIFU teďka hrajou dost, no. Hector Bejerín. <laughs> no, a co u něj? Mm. Jako celkový nebo? Jo, po celkový, to je prdalo. Ty kokos, kolik může mít Hector Bern? Je v Barceloně. Je to tak. Takže bude mít o něco víc, než by si zasloužil. Nevím. 80? 79. Hm? Hector. Ale tak to a tak odpovídá, jakože no. No, jakože jo, ale ne... 79 je za mě v klidu. Kámo. Čekaj, já tady najdu nějaký jezdce. On má 27 rokov? Talent, nekdybala. Ty pičo hej. Tak to jsem pěkně z toho v prdeli, ale. Kámo, jest, to je dobrý. Uh, celkový rating. OK. Jo. Uh, ben Chilwell. Hmm. 83. To bys mu dal tak málo? No, já bych se mu dal viacej, ale očekávám, že má 83. No kolik bys mu dal ty? 85. Hm, má 82. Ty to je úplný úlet jako. On, on má prostě stejně jako Aritz Estulandovo. Nebo má stejně jako Pulišič. Nebo Aspilikueta. Danny Olmo. Dav David Soria má stejně. Ako bol zraněný, tak možno proto, ty volá. A keď hrál, tak člověk bylo jako nejlepší Bex na světě skoro. No právě. Má stejně jako Francesco a Čerby. <laughs> Nebo stejně jako Isko. A ah, ty vole, jo to jsem, kámo Iska jsem viděl a já jsem byl z toho v prdeli, lebo jsem robil jeden kvíz na no. svůj kanál a, no. a mi někoho dalo, že porovnání s Iskom a já ty vole, proč mi ten dává porovnání s Iskom a potom pozorám no. Isko 82 a si, ty pičo, Sky má Isko 82. Však poslední čtyři roky nehrá Však polpa. prostě on skončil kariéru už těž, kámo. No, kámo, po, já se po podívám, kdo, má, kdo je, má 83, to, to znamená, že je lepší jak Chilwell, a lepší jak Isko. No tak Isko jako taky no. <laughs> tak 83 má takovej Piqué. Jo. Momentálně je jasně lepší než Chilwell. Je... Jo. Je tam i Bremer za jednu sezónu povedenou. Tak má hned 83, 82. Mm -hmm. je 82. Taky Hakim Ziyech. Je to je dříč. Zješ má takový jako No jasně, Zijek má víc než Čilvel. Ok. To je velká jízda. Je tady i Angelino, který je samozřejmě brutálně lepší na stejném postu. Vyhodili ho z Lipska, že ho tam nechtěli, ale je lepší než Chilwell, asi nejlepší levybek na světě. Aktuálně určitě ano. Kasper Šmajchl má víc, 83. <laughs> I Lukáš Radecký má víc, ty vole. I Marko Asensio, kdy tam bude vůbec nehrál, ty vole. Víš, že má dokonce víc? Olivier Baumann. Hmm? I Merino. A vieš tam dať filter na dávých bekov? To nemá, ale tady kámo Ricardo Pereira, 83. <laughs> Ten toho tiež veľa Jo, to je bojovný. Grimaldo, 8, jo, to má 82, tak to už je stejně, no. Ale i tak, kámo. To je úlet. No, každopádně dáváš ty tečka. <laughs> Rabiot. Ty vole. Kako může mít rabiot? Zkus pojďat tak jako já, že kolik by si mu dal a kolik typuješ, lebo to jsou rozdělné údaje. OK. Dal bych mu 76. OK. A typu 79. Na má 80. Mm, ty vole, jeden kousek, no. Mm. OK, tak jdu já. Nevieš tak po opět, že to je lepší záložník jako 80 bodový Rabiot? Jo, klidně. Jo, jako lep Lepší nebo spíš horší u Rabiota naopak? No, horší v případě Rabiota, sorry. Hmm. Či tam budou nějaké zajímavé jména? Jo, jo. Horší jako Rabiot? Čekej, teď koukám těch 81, ček je nějak hodně. 79, uh, a 79 už, už mám. Dávaj. No. Jo, uh, so, jo, jo, sorry. 80, 79, ký, tak počkej. Ty vole, rabi od prihrávky 76? Bojovnej. No, jsme lepší prihrávky jako Gabriel Jesus. <laughs> Ámo, morabio od dribbling 79. Ty piče, dribler jako prase. Tak, mám to tady. Horší hráči, jo. No, tak jako... Ono už tady 79, už fakt nejsou moc jezdci, no. Nesu. Je tady Herrera. Jo, mám tady jednoho. Ancu Fati. Je horší jako Se, Rabiot. Jo, Faty je horší jak Rabiot. Mm. Benjamin Pavard, 79. Mm. Horší jak Rabiot. Jo. Benjamin White. 79 je horší jak Pavard. Benjamin White. A to už měl výbornou, tu minulou sezonu. Že White je horší jak ten. Ty pičo je horší prostě jak Rabiot. Ok. Ok, no, má 79 a tak to ještě je asi ok, že hraje ja. v no. Da Davinson Sanchez je tady 79, ale on hraje taky na píču, Takže Jo, jo, se... to je v pohodě asi. Hmm. No, Eduardo Kamavinga, 79. Jo, Raviot, <laughs> Rabiot, Rabiot jako přijel svého francouzského kolegu. Jo, tak to na repre. <laughs> Koukos, Rabiot na to Kokos Rabiot, zkušenej. Mm? Ty kámo, kdybys udělal takyhle věci, tak to je ustý. Kámo, typní no teď nebo říkou, kolik si typním, že hledám 79, ale Buffon má 79 třeba. Bude chytat, má nejvíc druhé ligy ze všech druhých lig, A koliko má DNA? No kámo třeba Awar, Awar taky 79, že jo, horší. Mm. ty ještě chujakní, který mu 62. <laughs> kámo, ten Jonathan David má 79, že to je brany jako úplně legenda už skoro. Jonathan David, ten útočník? No jasný, no. Čo? Má 79 jenom. Ty píčo, to nečekal. mě čekal. To taky ne, no. No, trosa, 79, mm. tomu se teďka daří, jako, no, ale to chápu, že má málo, ale teďka zrovna se mu daří. Po další jméno. OK. Uh, tak počkej, já si musím najít trošku Já už mám dvě. Máš dvě, jo. Kokos, já teďka nevím, jsem v tom v depresích. Um... a tohle je dobrý. Kaylor na vás. Mně se zdá, že Kaylor má vela na fife, že jsem to někdy zachytil. No. 87. 88, no. Jo, to jsem zachytil. Má, má stejně jako Donaruma. Jo, to jsem zachytil. A, a Donarumovi se to zhoršilo. Minulý rok měl 89. Tak byl nejlepší golman na světě. No, jako je to tak. Nejlepší náhradník na světě. <laughs> Já mám dobré jméno. Jeden Hazard. Hazard bude mít jaký ranec. Nevím, 86? Kolko? 86. Ale si piču robi mě. Kolik? Já nevím. Ale kámo, když má Hazard 86, tak normálně to vypínáme Teraz v tomto momente. Hazard bude mít ranec, 84 má Hazard. No. Ty. Budec poslední tři roky fotbal nehrál. Píčo. A to skončil kariéru už. A tak může mít tu kartičku ikony, že jo? Vegem tam je taky, vole. Kámo, tak to je v píči, he, má 84. Kámo, že on Kámo. 4 roky nehrá futbal, ako môžeme No tak, neviem, předtím 8, 8 sezón hrál, teďka 4 nehraje, tak 8-4, že jo? Ty, píčo. Kámo, a teď tady mám pro tebe velkou věc. Kámo, tak toto je to snad netromfný azarda 84 bodového. Ne, to ne, to, tohle je spíš jako takový, jakože típeček. No poď s típečkom. Kámo, kolik má Mesut Ezil <laughs> Obrana ve stoje. 32. 16. A agresivitu? No ale kámo, jestli on má 16, tak my si by měl mít prostě furt 6, že jo? <laughs> Koliko má agresivitu? 44. Já agresor, ty vole. <laughs> áňa, ty tak tam náňa, vlastně toho rozhodcu. Ty agresivita 40 jezil. <laughs> no pojď ty. To je nějaká legenda. Dáme ještě poslední dvě třeba jména. Mm, Phil Jones. Takže nevím, 70. Ty vám mě ho nenašlo ani. Ale je tam. Není, kámo. Ale... Není Phil Jones tu. rozvězl kontrakt S FIFA. Není tu vážně. Jones tu není. Není tu žádný no, Jones. No, ne, není tam napsaný, ale to je protože on má tak málo, že, že se tam neukazuje. Má 73. Mm -hmm. Teď jsem to dal do, do Google. Takže on se tady asi ukazuje do nějakého počtu ty hráčů. No, pořád Good. Kámo, Luke De Jong. 75. 79. Co? Ty vole. Ty pičo. Luke de Jong. A, a Braithwaite, kámo. Nevím, kolik má dostat. Kámo, Luke de Jong, fyzická styla 77. Kom Braithwaite je zase není to. Faleš, 63. Ten De Jong, jak tam čaruje prostě s tou loptou. Rainbow fliky. <laughs> Máš ještě někoho? Kámo, Fred. <laughs> Fred podle mě taky ten typický, že 81. 80 Mhm. No pojď, ty posledního a končíme. A jsme jednou netrefili, ty vole. <laughs> Nějakou legendu by to chcelo. Hmm. Čkáj, či, či to vůbec je? Ty vole, dáme potom ještě legendy, kámo. Nebo já ti, já ti dám potom ještě na závěr jednu legendu. To jsem teď Solankyho, ale nebyl tu. <laughs> Suso. 82. 79. Hmm. Závodník. No kámo, počkej, já tady ukončíme to legendou. No. Dám ti seřat, jo? Od nejlepšího k nejhoršímu. OK. Ah. Erik Kantona. Mm. Eric Cantona, Wayne Rooney, David Beckham. OK. A počkej, dám, ti ještě dva. Drogba. Mm -hmm. Kurva, já si to nepamatuju, kurva, co jako jsem všechno říkal. Beckham, Cantona, Rooney, Drogba. Yes, a, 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 a Pavel Nedvěd. Beckham by mal být prvý. Počkej, já to, já to budu, protože já to nevím, takže já to musím teďka. Beckham první, jo? jo. Potom Rooney. Počkej, Beckham má 92. Mhm. Rune 91. Takže Beckham, Rune, Drogba, na Nedvěd. No, Drogba a Nedvěd mají stejně, Kantona má 93. Takže Kantona je největší? Jo, jo, Kantona má 93, no. ha? A kámo, kdo by si řekl, že bude mít jako obecně z legend nejvíc? Vidím, jaké legendy tam jsou. Hmm, ale očekával bych se so možno nějakého Krajfa, Pele, jak tam je klasický, Maradona. Maradona tam je vyřazený z No ale nejvíc má Pele 98. Mm -hmm. Druhý je na druhém místě naděleným Ronaldo se Zidanem 96. Či pak... pičo hej. Co? Okay. A co? Nevím. Nebo proč prostě si říkal si pičo? Nevím, jakože nebo bys tam dal někoho jinýho? Velkos. Nevím, rozmýšlím ty vole, no. To tam je za ním ještě? Uh, potom je tam uh, Puškás 94, Krajv 94. Krajv je méně jako Zidan a tento, jo? Roncek. Jo. Mm? jo, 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 jo. Okay. Ale to není Roncek, je to je Ronaldo jako brazilský. Já ja rozumím, já jsem ho nazval Roncek. Je tady Garinča, to je tvůj oblíbenec. Jo, Kozojeb. Polo Maldini, Ronaldinho, Kolik má Paolo Maldini? Má jakože nejlepší obránce? 94, všichni tyhle mají 94, což tu. Ok. Až tady je... Nějaký Beckenbauer? Gerd Miller, Gert Miller je tady, Beckenbauer toho nevidím tady. 9-3 má Cantona, Eusebio, Baresi, Best, uh, Mateus, jo, Mataus, Van Basten, Baggio, Chulit, Andrej, Xavi. Hej Xavi, ty vole, manažer. My <laughs> ty mají 93 a pak 92. Del Piero, Nesta, Pirlo, Bobby Moore, Pujol, Beckham. Bobby Moore mají by 92? <laughs> mhm, mm 92, no. Ok. Uh, Bergkamp, Cannavaro, Lineker, Stojčkov, Hugo Sanchez, Javier Zanetti, Dalglish, Figo, Peter Schmeichel, Raul, Rivaldo, Mr. Loy, Eto, No, už to nechci číst. Mm. No, ty máš 92, no. A tak Beckenbauer Bauer tady asi ani není, protože jsem ho nečetl. Mm, asi není. No. On tady, tady asi není, no. On mi tak napadl z těch hráčů, no. Mm. Takže pele potom Roncek Zidan, hej. Jo. Ty pičo. A kámo, schválně, kdo si myslí, že je ikona, která má nejmíň? Nedař mi aspoň nějaký shortlist z pětich, lebo já nepoznám ty ikony. Tak jo, Ja ja já to musím najít, že já to sám nevím. Nějaký Michael Owen. Většin těch ikon tady je jako prase. Ale Vážně? Totalno. no. Přemýšlím, jak to... No, jo, můžeš. Má 85, jo, ten hráč. Nebo takhle. U těch, co je 85, tak jich je tady hodně. Ale, no, podle to máme jako hodnotit, no. Že tady je jako ranec hráčů, který mají 85. Hele, tak zkus trefit někoho z nich, je jich tady asi 15. Typy. tak to je jakože náročná úloha, když ani šajno, kdy ta jména by tam mohly být. Hmm. Michael Owen, Oven tady není. Dobré. Hele, dá, dám ti radu. Jsou tady hráči z Premier League. Dobré, to no, je velká pomoc. Jako ne, samozřejmě všichni, ale tak dejme tomu, že budeš typovat je. Rojtín? Ne. Mm -hmm. Andy Cole? Ne, tak já ti to asi řeknu. Přečtu ti hráči, kteří mají 85, to znamená, jsou to nejhorší ikony na FIFA. OK, ne? pojď. Ashley Cole, Sedorf, Makelele, Davor Šuker, Emanuel Petit, Fernando Torres, uh, Gennaro Gattuso, Hagi, Zola, Crespo, Wright, Litmanen, Blank, uh, Luis Hernandez, Michael Essien, Michael Landrup, Nemanja Vidič, Rio Ferdinand, Robert Pires, Ronald Kuman, uh, Rui Košta a Sol Campbell. ty hráči jako mají víc ikon, takže on, on třeba Rooney tady má kartu 86, ale má i 88, takže on těch jako kartiček mají víc, ale a vidíč, Ferdinand nebo 85? Jo, hele, ono je možný, že těch kart budou mít víc, že Vidič nebo Ferdinand ví, že budou mít ještě nějakou kartu, která má víc, ale teďka jsou tady jenom s tímhle. No to mi přijáky, protože oni v té své době měli víc, jo. To by hrozně málo. Hele, vidíš, tady má i kartu, jakože víš, vidíš, má kartu 85, 88 a 90. Okay. Takže on má i kartu 90. Mm. Ale on to, že on těch kar, kartí... Jo, rozumím. Jako no. mm. A tady má nějakou mladou fotku, oni pokaždý má jinou fotku, že to je asi nějaký mladý vidíš. Jo, a potom asi nějaký prime vidíš a podobně. No, jasný, Ale prime no, vidíš 90, jakože nevím, prime vidíš prostě byl nejlepší, no. No, jako je to tak, no. Tak co? No dobrý, dobrý, hele, myslím si, že máme hodnocení už asi potom, co jsme to takhle hodnočili tolik, tak asi jako druhý díl dělat nebudem, že jo? Asi ne, nevím. Toto nedává smysl, že už jsme projeli i toho, i toho levu, teda levu. Uh... Asi těch nejlepších hráčů jsme projeli, ne? ně ne všetkých, ale takých těch našich, nejzajímavějších. Je to, tak je to tak. No a zároveň podobné věci určitě to je pro vás, chceme dělat i na Hero Hero, takže nějaké podobné věci, když vyc to koukáte na Hero, tak nám určitě napište do komentářů, co byste chtěli, co byste třeba chtěli vidět na tom Hero a my podobný, nějaký podobný koncepty je takový, že to nemusí být nutně rozkecáno nebo týmový podcast a tak dále, takže bychom pro vás prostě jednou za čas udělali nějaký i takovejhle koncept jenom čistě na hero. Tohle teda vyjde i na YouTube, aby jsme ukázali, že jaký koncepty třeba bychom jako mohli dělat a dejte nám vědět, co vy byste tam vlastně chtěli vidět, protože to ve finále budeme tvořit primárně podle toho, co budete chtít vy. A tohle vyjde kdy? Tohle vyjde v neděli, že jo? No, ano. No, takže to vyjde v neděli a v úterý vyjde první rozkecáno vlastně za dva dny, že jo? Jo. Za dva dny vyjde první rozkecáno, který už bude na kameru, jako je tohle a zároveň už to bude i s nějakou tou reakcí na hero, kdy si pustíme nějaký zápasy a pustíme si tam i ten zápas United City, který skončil 6-3 tak se si na ní společně zareagujeme plus Bud na ty zápasy se stří z víkendu. Jo, nějaké, nějaké tam budou, abychom to mohli sledovat, budu tam potom nějaké bonusovou tému, jsme tam chceli nějakou dát vždycky. Jo, nějaký téma tam určitě budeme třeba půl hoďky pojedem víc na tom hero, no. Mm -hmm. a potom nějaké půl srandy pandy. No jasný, půl, jako prostě hodinový content bude na hero navíc, takhle bych to asi řekl. Mm -hmm. Že prostě nějakou půl hoďky témata a potom nějaké reakce na ty sestřihy. Nějaké otázky, jak bude... by boli. Jo, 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 postupně, jak tam budou lidi, teďka je tam pár lidí, že? Je to, máme to založený asi, jak dlouho, nevím, tři, 4 hodiny a máme tam teďka, nevím, tam, když jsem se naposledy díval, jak tam bylo 11 lidí. Zde podívat, kolik tam je jako lidí teďka ale je to založený fakt chvilku. Je tam 12 lidí teďka, no. Takže máme 12 členů na Hero, což je samozřejmě jako fajn start za pár hodin. No a budem rádi určitě, když se tam taky připojíte a postupně budem vymýšlet nový a nový věc. Jo a důležitá věc, tak vy, co jste na Hero, tak budete moci ty podcasty poslouchat i v v Apple a Google. podcastových aplikacích. Přesně tak. Apple Podcast a Google Podcast, tak vy, co jste na Hero, tak budete mít přístup uh, si to poslechnout i takhle jako podcast bez videa. Jo. Což je taky, si myslím, že fajn výhoda. Takže tak. Jo, takže jo, takže je to všechno velko, chceš ještě něco říct na závěr. Jo. <laughs> Zkušeně. Tak jo, tak děkujem, že jste poslouchali a vidíme se příště. Zatím ahoj. Čauko.